Pomůžeš mi, prosím. Tak snad tady máš personál, ne? Co já vím, tak se statek sotva drží nad vodou. Dřeli jste tady všichni a koně jenom kvůli tátovi, ne? Ne, prosím tě. Z ruky do huby, rok za rokem. Kdybyste aspoň uměli vycucnout nějaký evropský dotace. Držíme se. Snažíme se tu něco vybudovat. Zatím jste vybudovali jenom detašovaný pracoviště armády spásy. Hromaděj se vám tady zoufalý existence, který živíte. To je personál. Bývalá kurva. Zoufalec v exekuci s harantama. Nablblej kriminálník, starý alkoholik. Vyloženě dream team. Jsou to dobrý lidi a pomáhají. Takže proto statek tak prosperuje. Pane Linharte, můžu na chvíli? Jistě. Co potřebujete? Přišla jsem vám poděkovat za to, že jste včera sehnal ten vrtulník. I když to nakonec nebylo potřeba. Vrtulník. Abych k vám byl upřímný, tak... Já vím, že jste to chtěl udělat tajně, ale stejně to vím. A moc vám děkuju. To není zač. Když byla ta možnost, tak proč ji nevyužít? Já nevím, jestli víte, že jedno z těch dětí byla moje dcera. No ano, to vím. A proto bych byla ráda, abyste věděl, že umím být doopravdy vděčná. Vy si myslíte, že jsem úplně blbá? Ne, protože já tu nejsem od myšlení. Já si dám taky. Já nevím, jestli ti dám. I když dám já tobě? Hele, neprovokuj. Nebo si tě vemu. No to nemáš odvahu. Dobré ráno. Jak jste se vyspali? Nic moc. Vážně? A Janek je tady tak spokojený. Že nic neříkal. Tak možná jste spolu dlouho nemluvili. Nebo vás nechce ranit. Víte, když mluví o slunečné, tak pouze o jízdě na kole. Já si myslela, že Janek preferuje spíš jízdu na koni. Tak to máme asi společné. Jestli se nebojíte, tak bychom si mohli udělat projížďku po okolí, ne? Já se nebojím nikoho a ničeho. Takže jestli chcete, můžu nám nechat připravit koně. To bude perfektní. Aspoň vám ukážu, jak se pořádně jezdí. To jste mě pobavila. Dáme se spolu třeba víno, jestli máš. Ale nevrkejte mi tady, jo? Za prvý to ruší ostatní hosty. Za druhý by se to mohl dozvědět tvůj snoubenec. A za třetí by bylo fakt trapný, kdyby schodila s řidičem jeho kluka. Tento pořad včetně bonusů sledujte na www.iprima.cz.